vstup, budou něco málo přes 4 minuty budou na té zadní bojce, takže by se opravdu mohlo plavat kolem těch 8,5 minuty. Takže máme ještě tak 4 minuty, než uvidíme, jak to bude vypadat v deku, za depem a tak dále. To těhoplavé je fantasticky rychle. Máme 6,5 minuty, za minutu je tu máme, možná za minutu 20. Takže tady mezi depem a tou bránou už se vůbec nepohybujte, protože tady začne velký kofr. A hlavně budou běhat s těma kolama. Každá vteřina je důležitá, každá vteřina může rozhodnout o tom závěru závodu. Takže ten čas bude určitě pod 8 minut, ten plavecký čas. Takže máme tady prvního borce a vidíte dobře, že to bylo hodně pod první dvojice, trojice. Skvělý kluci stavky, vidím podle drezu. Výborně jsme zaplavali. Paráda kluci, rychlý depo. Dávejte kluci pozor na tom parkovišti, prej je tam nějaká zácpa, tak opatrně otevřený oči. Otevřený oči tady hlavně těch prvních 100-200 metrů. Pozor, tam to parkoviště dávat, jo? Pozor, jo, je tady kolona aut, opatrně na tom parkovišti, před tím parkovištěm. Jo? Opatrně na tom parkovišti, jo? Jdeme. Je tam zácpa aut, tak se tam nějak musíš opravdu dobře koukat. Takže první 4 borci stavky projeli. Vypadá to, že se to tam podařilo, protože se to tam zahustilo. Další výborní plavci, protože už máme 8,40. Kluci, jdeme na to opatrně na tom nájezdu na parkoviště, jo? Jsou tam auta, dávejte pozor, řidiči prostě jsou v tomhle. Opatrně, jo, opatrně jsou tam auta na to.
stranu, zastavte. Takže i skvělí plavci použili neopren. Líbá, pozor na tom parkovišti, na tom nájezdu, jo? Dávat pozor. Červená je stoplajna, tam můžeme nasedat. Opatrně. Opatrně. Budete taky ty od toho určitě. Jedu směru, jo, 92 km. To byl dobrý nápad. Takže máme tady první ženu nebo dívku, taky Tapka Plzeň, opatrně na parkovišti, najíždě tam s otevřenýma očima, hemží se to tam autama, tam i autama. Pozor, jsou tam auta. Láďo, Jsou tam auta. jdeme hezky. Opatrně, jo, jsou tam auta. Pořád upozorňuji, opatrně na tom nájezdu tady přes toho, kolem toho parkoviště. Kolem toho parkoviště opatrně na tom nájezdu. Teď tady kulminuje ten nájezd aut a řidiči jsou příliš netolerantní, abych to nazval. Další závodnice, Tapka, druhá dívka. Opatrně na tom nájezdu na parkovišti. Jana Richter a Auspauen. Dritte Platz. Toho teku ještě pracujeme na tom. Další dívka, zatím čtvrtý plac. No ale s tím to snad Opatrně mají na tom všichni nájezdu děti, tady ten přes triatlon parkoviště. Jak dlouho Opatrně. to víme? 3 měsíce. Maximálně 50 tam najížděte, jo, takže žádný bomby. Já jsem slyšela Hezky, helikoptéru. dobře. Rozepnutá přilba, zastavit, zapnout přilbu. Už se těším, až doufám voliče. Výborně, díky moc. A už mám zase To je to, co nechci vidět. To v zájmu závodníka. Spadne, jako kdyby tu přilbu neměl. Tady vidíme Šulka Kindlas, Iron Star, Beon, pravidelného účastníka loni, teda nebyl, má takový malý minus. No, tak to bude 50. a to bude velký souboj tam s Danem Markem, další dívka. Teď už to plavou, no, Tereska malou vezmeme až po 4 hodině. Ono to je do 4. Prosím na stranu. Hodně další žena. Ale já bych je sem vůbec nepustila. Já jsem tím to vypadá nemusilo, tady je Dan Marek, syn vedoucího závodníka Matěje. A proč Matěj, další služáky Matěja. Legenda. Já nevím, proč jsem najíždí ty auta. Opatrně, jo? Kolem auta moc nekoukají. No, to nekoukají. Vidíš, že jedou no. Šilháme na kolo. Zdržujou je. Nasedáme až na bráně. Hodně. Na auto, jo? A tam jsou na auta, jo? A to je fakticky, taky tam ty oči v triatletu. No, ty to. Hezky kluci, závodíme, ještě na ty okruhy. Jak už jsem říkal, znovu připomínám, opatrně na tom nájezdu, ale taky na tom parkovišti je dost netolerantních řidičů, kteří tam teď najíždějí. Dáme si tam prostě pozor. Takže tady můžeme teď krásně sledovat jak to kdo má zmátnutí, jestli Patriku, a jdeme na to. Další žena zaplavá výborně, protože čas je 13 minut. Opatrně kluci na tom nájezdu, tady přes parkoviště. No, opatrně na tom nájezdu. Petr Korelus, přijde do Tepa. Italiano Gruppo, grandioso, Grupa. Další a další borci, teď to začíná být teprve závod. Takhle, tebe bych čekal, Kubo, někde vepředu. Jdeme na to. Petr Korelus.
borci. Dvořák na to jde taky. Jenom takový není, to se musí závodit. Paráda, hezky borci. A jdeme na to. Jindra Pozor, Stupro. pozor, pozor. Kome, Braslice. A další borec je tady startovní číslo 51, závodník z Krbu, David Matucha, na svém oblíbeném kubečku. Tak, Benda nejstarší už je na kole, teda ještě ne, ale teď už jo. Ještě jednou pozoruji opatrně na tom nájezdu přes to parkoviště. Bývají tam neutrázení řidiči, opatrně. Patnáct minut máme po startu. Závodníci pracují v tom řeku, teďka to vidíme krásně. Jak se to komu daří, nedaří. Pojď na to. 65. Bude se dát teď na kolo. 71. Tady vidíme dokonce fajkový kolo. Čau! Masopus. Vždycky kreativita dnes. Další borci. A Kasopol vysílá se startovním číslem ženské zastoupení. Honza Andrejovský je v deku. Koho pak ještě vidět? Jenom Šípovou, ale ta je mimo depa. Já mám zámek. Provazníková se chystá na cyklistickou trať. Vidíme, jak to má natrénovaný. Dobře to má natrénovaný. Dobře to má natrénovaný. Honza Andrejovský. V Honziku, jdeme na to a taky paráda. Káťa a Oskubánci jdou na trať. Ještě tady máme další závodnici. Školy je vyladě s krásným kolečkou. Takže 75 závodníků odstartovalo. Opět o 8 víc než loni. Viděli jsme to v tom deku, to bylo parádní, polovedle kola. Takže teďka máme přibližně první závodník vyplaval zápasu už depo. Pojede půl hodiny. Jedou až na období. 37, 38, očekávat prvního borce cyklistiky. To byl zase, ale já byla ráno v 6, jo. Ale já už jsem padala na hubu, bylo 12, říkám, já končím, já jdu na nejbližší vlák a jedu do Sokolova. A to je, mamču, já mám vlák, já jsem vlák, říkám, je to dobrý. Takže ten čas, jak jsem říkal, 38 je samozřejmě
orientační, závisí to i na tom, jestli se pojede takticky nebo se budou přesahovat, ale vzhledem k tomu, že tam byly 4 borci z ty Plzeň, tak si dovedu představit, že se pojedou boty, že se kluci budou střídat a budou chtít ještě navýšit náskok a následně si to pak rozdat mezi sebou na závěrečném běhu okolo jezera. Takže teď máme asi tak, dejme tomu 15 až 17 minut čas, můžeme se občerstvit. Jo, jako je to dobrý, že? Ale tak to já nevím, a jaká je voda? Já nechváluji, nevíte. Kdyby náhodou dělala, že volám, jo. Ale nikdy, já jsem projížděla a nikdy jenom a já jsem šla, ale tam taky nikdo nešel od našeho pána. No, Sokolov je prázdnej, no. Ani na areálu, jako tam nikdo. Já taky ne, já jsem teď projížděla kolem a já říkám, ježiš, teda tady není ani nova. Tady jak je tam ten hlavně jak se odbočuje, tam se to zajímají. Povědět pomalej a tak. Chlapský potok je prázdný, kameny. No. Takže oni některý už mám zde. Pak polevila zase jezdím. Tady zase nechají kola a běží. To už stíhám, prej. To už dělali. Tady jak to? Tady v bráně. Jak dlouho trvá ta kola? To je tak průměr.
tam, tady mě, takže to vyjeli, aby na to ty auta, že jo, aby někdy
Bukan dulu.
Od startu plavání, začátku dnešního závodu, dalšího ročníku velké ceny Sokolova triatlonu. Vidíme, jestli ten předpokládaný čas kolem 30 minut. Asi myslím, že ta cyklistika podle mého měření měla mít asi o víc, takže to mohlo být 39 až 40 minut, až bude na té časomíře cílové brány. Takže teď si poslechneme ještě chvíli Karla Černocha a ona se brání. Nejde se nebránila. Se mu nelíbilo na tom. Chcete už jediný smíl? Tak uvidíme, vepředu jsme viděli po plavání skupinku 4 borců z Tapy Plzeň od Honzy Řouly. To byl Výpa, Matěj Marek, ještě tam byli 2 kluci s ním. Tak uvidíme za malou chvíličku, jestli naváže Matěj Marek na svoje vítězství z roku 2022 a 2024, případně na druhé místo z loňského ročníku. A ta cyklistická trať není vůbec jednoduchá, 3krát jsou páni Hruškové, ale zase samozřejmě se to musí umět rozjet dolů. Vidíme, nakolik to kvarteto dokázalo spolupracovat, případně zvýšit náskok, nebo nespolupracovat a rozdělit se. Uvidíme, co pro ně bylo výhodnější. Možná třeba 2 pokud vyšli společně, 3 pak každý za svý. Ale to už jenom kluci a každou vteřinou tady musí být. Je 40 minut přesně. Bych to očekával opravdu každou vteřinu. Olej, jo? Ale to je ten olej, co jsem si to nadal. Tak. Zatím nás se najíždí akorát legenda
Moskva triatlonu Spíša Zima. To bude předzvěst toho, že už se blížej, kluci. Ale to říkal, teď tady byl pán na to, že se ani nenopil. Protože jinak by měli tak nevím, jak to bude kápit. Já říkal, že to bude teď pánky, to ten že čeká každou vteřinu. Je čas. Tady nechají kola a pak vyšší, Jo. Takhle poběží vnitřkem, tam je to dráž, poběžou vychal a tamhle se dráž. Ne. Na stranu, prosím, ty závodníci! Tady trojice závodníků, tak vychozený čelo závodu, přijíždí právě do brány, přesedáme vepředu, vidíme Matěje Máka a kluci Bric a Kubia jsou hned na ním, těsném závěsu, takže to opravdu bude běžecký souboj a trojka si to rozdala, respektive rozdá si to teď hlavně. Takže kluci za depem hned doleva, hned prudce doleva, výborně hoši. A už kopterem kolem jezera, zase u těch kuželů mírně to stočíme doleva. U těch kuželů to stočíme lehce a běžíme až dozadu rovně. Výborně, tady máme dalšího borce. Super, paráda. S malou ztrátou. Výborně. Pojď. Nekenker Honza, že se nepletu přesný Honza. Velmi dobrý běžec. Víme to s tou ztrátou, schopen ještě na tom běhu udělat. Opravdu není lehký, už tady to stoupání za tou bránou, pak na protější straně je to samý. Hlavně pozor, tady budou dojíždět borci. Tak a jdeme na běh nedoleva, nebo no, dobrý, a jdeme po těch značkách červenou, oranžový doprava, malinko, dobrý. Tak, tím koridorem a na chodník, jo? No, výborně, u kuželů mírně doleva. A máme tu další dvojici. Tady Ipa a ani elektronika nechce spolupracovat a firma vedle. Těch závodníků obrovský náskokem. Další borec, do brány. Takže pozor, tady bude pás, slečny, dámy. Rychle na druhou stranu. Myslím Teplice, teplický závodník, určitě jste z toho severu si to pamatujou. Je velmi dobrý běžec. Prosím, rychle přejděte nebo zůstaňte na trávníku. Ztráta už je trošku velká. Díky. Ale v tomhletom dnešním počasí, kdy
teplota dosahuje 33 stupňů na Slovensku hodně 140, se může stát cokoliv. Prostě někdo, kdo zapomene na pěkný režim na kole a nějaký doplňování energie, tak může dojít po 2 kilometrech běhu. Nic není ztraceno. Čítá se až za cíle. Tak, další borec je tady. Rychle do depa. Právě Mošan. Ano, ale za depem, za tím kobercem modrý a hned doleva. Hned prudce doleva. 360 do toho koridoru vyznačenýho. Tam, to je ono. A potom chodníčku u kuželů doleva lehce a potom do té zadní brány. Pozí. Pani, až tam se přivesu. Tak, posledního borce tady v depu jsme viděli Martina Ošana, to bylo tak, tady máš Honza Schneberger, Matěj Kubiak, Lukáš Klip a na přírodním místě byl Matěj Marek. Elektronika se vymoudřila, tady vidíme závodníka Tapky Plzeň. Je pozor u depa, pozor u depa. Šmehlík je v depu, jeho následovat ještě ta běžecká část toho jezera. Byť se to zdá hodně dlouhý, extrémně to není to celých 5 kilometrů kolem jezera. Jdeme za depem, hned doleva, po zeleným koberečku. Už je zase veliká mezera. U Kuželu mírně doleva a už to jménem pak rovně kolem těch občerstvovacích stánků a domků. Tady nám vyjíždí krásná trojice. Anko, dobrý! Vedoucíka. To je Nela Marková z Plzně. Nela z krásné společnosti.
na čele Martin a jestli se nakolik také vyšťák, tady nám ještě Jirka Šelhan. A nejrychlejší jde Pomádívka. Zastavte prosím, jedou závodníci. Díky. Kašilhán. Tady pozor, teď to tady bude trošku zahuštění toho depa. Takže Pavel Vojta a Zdeněk Milan Brož. Zase ta rozepnutá přilba, ta se rozepíná až v depu. Jdu do kola, stejný závodník. Prosím, zastavte, jedou závodníci. A to, jak to jezdíš dlouho, tak teda Děkuju. to není dobře. Díky. Super. Tak, další žena. Teď blíží depu. Caprino. Hebu. Pavle, mírně doleva u kuželu. Tak, na tom chodníčku se drží. Prosím, zastavte. Máme tady další, a to je jasně, to bych říkal jasně, to je Jana Rychlá. A má před sebou kousek závodnice na to, jak je skvělá věštině. Si myslím, že by se to na to druhý místo dalo udělat. To bylo skvělý. A teď tady je taky Jirka Tomáš, a to je syn ředitele závodu. A hned za ním je Robert Kingo, borec závodník v barvách Nenustán Nero. A Jana Richterina na běžeckou trať a svůj závodníci s Chebu má pod sebou 5-7. To bude zajímavý, protože Jana Richter je opravdu skvělá věštině. A prosím, zastavte, jede závodník. Pojďte na stranu, Pozor, dojíždí tady borci zase. Úplně hned do trojice závodníků. Závodnice teda, to vypadá. Teďka práce, jdeme do depa. Chvíle podáme. Bára Hinčová, Patrik Fischer, Sanda Hradský a teď je tady i můj jmenový Stefan Bořák, závěrem Plzeň. Tady dalšího borce tady v tom zelenkávém drezuje Martin Vojta, Žižko Štěkři, ten synátor Zvěděk Pavla. To mi to nepotvrzuje, že není vrátí, ale je no. Dvojice. Ve středu vidíme, že se to hraje o je to za ním potěhnout a další závodnice kapky Plzeň, kterou je Karolina Rukarová. To drží palce! No tak. Ale jo, takhle, jo. Dvořák závodní závodník Žatec.
Tady pár další ze závodníků. Andrej. Takhle. Ruštěj, tam nevadí. Pozor, zase u brány, pozor, dáváme jenom. Rádio Bendu. Radio Benda, našeho triatletu za ním David Matoka. To je zase velká skupina po Trikorelu. Máme tam i Nikol Veselkou, brány, Roberta Helena. Takže to byla krásná pětice závodníků v těsném skladu. Zastavte prosím jeden závodník. Děkuju. Tam vyrazil do Stejla jako rychlej Pepa. Teďka tady to byla čtveřice, nejrychlejší Láďa Benda. A co dál? Máme tu dalšího borce, cyklistiky. Láďa Závora. Nejku a Nejku. Prosím rychle. Takže teď se přesměrujeme trošku na cílovou rovinku, protože tam zádu už vidně vítěze dnešního ročníku. Velké ceny triatlonu v Sokolově, pozor, tady dáváme pořád ten dojíždí závodníci. Tak dopak nám to běží. Co Matěj? Vypadá to, že jo? Že by opravdu dodržel vítězství těch svých ročnících, to vypadá to tak. Jednaký potles. Do vítěze a tady bude pan Honza Andrejovský. Rychle prosím, anebo počkejte. Děkuju. Díky. Druhé místo, startovní místo, 28. První místo v kategorii do 19 let. A v třetím pořadí druhé místo. Prosím na stranu. Paní. 28 milionů na a teď to vidíme. Pozor děti. Dobrý, je to, jste to. Třetí borec, absolutního pořadí. Je Lukáš Pryc. Druhé místo do 29 let. Výborný závěrečný běh se do čtvrtý pořadí.
místa. To Zašteberger. První místo kategorie M40 nebo 40 a 49 let od Zašteberger. Vidíme krásný závěrečný finish ještě. Podle dresu vypadá na někoho stavky Plzeň. Skvělý závěr. Tak to je číslo 73 měl tady až Díma a to je první místo kategorie do 17 let. 17, asi 17 a 19, 17 a 18 je samozřejmě ten Schläger hodně krásný skok. Místo kategorie M39. Vidíme vepředu sami vítěze nebo stříbrné medaile, parádní výkony. Pozor tady, jeden ze 60 Salamiga, Slávě Karlovy Vary. To není, ale. No já jsem měla zatím pány, já jsem si vůbec nebyla jistá. Naskutuje do depa a zase na druhé straně vidíme do cílové brány finišuje jeden z závodníků startovního 6. Kuba Dvořák. Závěrečnou běžeckou část cíl má za sebou taky Martin Ošan, to byl, který právě proběhl cílovou bránou. Druhé místo M39. Nejda nejstarší, to je páč. Patrik Kostor, do depa, závodí za Albo. Kateřina Tovarová z Rovnice, hodí ulice. Opatrně pozor,
krásný čas, protože přičítá jenom celých 5 kilometrů. Tomáš Masopust, Výslepu, a hned za ním zase dvojice děvčat, trojice dokonce, je tam vidíme tam Šárku Volkovou a Soňu Mihulovou a těsně za ním je Kateřina Kulíková. A cestu Karlovy Vary. Pepe, vidíme se, no? Čau. Padla, jo? Mám dneska to, my večer máme koncert, takže já už to mám kratší. Jsme viděli se škola takovou kterou nám předvedla Léčka Benešová a ta Sokolov. A to je 10 uměleckých modů. Teď uvidíme, kolik bude těch sportovních za ten věk. Ale jinak to bylo bezvadné. Kateřina Kulíková si dává teď před sebou všechno výstup v oběhu. Takže do cíle dobíhá další závodník, tak je Plzeň, to vypadá na Tima Šmehlíka, který po plavání se držel hodně vepředu, pak zřejmě na té cíli přeci jenom jsou starší. Takže ta síla je ještě milý, ale přesto Time velká gratulace, protože si v kategorii M17 obsadil krásné druhé místo. Takže skvělý. Ano, tady před čárou červenou. Takže teď tam zase další porty kola a je to třeba Miloslav Holek tady ze Sokolova. A za ním to byl Jirka Beneš ze Sokolova. Beneš a Miloslav Holek, to bylo taky závěrečný běh. Tady vidíme i Martinu Pravazníkovou, se dá škola a vyrazí ona odhodlání na závěrečný běh a musím ji povzbudit, protože zatím se drží na třetí místě mezi ženami 49. Tak Martino, do toho. Ale já myslím, že byl. Nikde nikdo nezatoulal. Takže do cíle finišuje Jirka Šilhán Byte nejde. 1:10 a
20 vteřin. Jirko, musím ti sdělit radostnou zprávu, zvítězil si v kategorii M59. Je asi 50 až 59. Správně rozumím. No a cyklistiky přijeliště. Vlastně jste. Musím zastavte na chvíličku. Je tady ta závodnice Šárka Koptelentovaná z PS Bravo Plzeň. Rozhodně musíme dneska o tom, co tady předvedli kluci, tak musíme říct ano. Bravo Plzeň. Nakonec je holky. Zastavte prosím chvíličku, zastavte Je jeden to závodnice. předsedky, kde se po Jana Richter. To bude chlapova. To je Tak nedostali jsme ambion, je to Milané, druhá místo, M49. Takže nakonec předvedla fantastický. Tak krásný výkon. Závodnice Kebu. Teďka si porazila Janu Richter, neporazila, ale neposílají před sebe. Jana Richter přesto vítězí v kategorii žen. Zen 49. Za nima doběhl Patrik Píšek ze Sokolova. Takže musím teda smyknout a tady běžecká odbornice mi říká, že opravdu museli běžet skvěle, Zdenka Fidl a Jana Richter nechali za sebou docela daleko Nelu Markovou. Za nima říká dobře Pavel Vojta, a dalším závodníkem je Daniel Marek, který vybojoval bednu a je na třetím místě. M59. Má 50. Další borec cíly. Pavel Uhlík. Hodně běžel. Další žena. Pána Hičová. Má svého velkého fanouška v náručí. Dneska to tady měla těžké, ale přesto předělá mezi ženami čtvrté místo.